Ahoj všichni, my vás vítáme u dnešního videa, u dnešního vlogmasu. Dneska je pondělí, je ještě tma venku, ale už je něco málo po sedmi, my frčíme do školky. Jdou. Ještě je tma, viď? A už je... No, ale už musíme do školky. Dneska jdeme trošku dřív, nebo dřív, jako o půl hodiny. Většinou jezdíme na tu tři čtvrtě, teď už je něco málo po sedmi, protože... Já potom ve tři čtvrtě na deset jdu. Ke kadeřnici je poslat před Vánocema a tak, abych stihla jakoby ještě se stříhat video a tak. Tak jdeme takhle dřív. Aha. Ale budu tam zpívat. Jo, zítra máte představení, že? Zítra už. Lonku, to si nemusíš nandávat rukavice. Lonku, už jsme ve školce. Ano, Vikinko, já se těším, neboj se. No jasně, že se těším. Lonku, prosím tě, teď si neber rukavice, už jsme ve školce. Oba dva tam budeme. Já neumím. Co neumíš? Ukáž. Tak, já už jsem video sestříhala, dala jsem ho i nahrát. Ale už je hodně hodin, takže ty objednávky budu muset... světlo. Dělat až potom přijedu. A právě teď už vyrážím teda, bych mohla zamknout. Vyrážím teda do města. Počkej. Do města a ještě jsem se chtěla stavit v odběrném místě na dopravce, protože mi měl minulý týden přivést ten balíček a nepřivez ho a dal ho tam. Takže tam pro něj musím. Protože tam mám vánoční dárek pro hodnotitele. A až potom půjdu od kadeřnice, tak musím zajít nakoupit ještě. To ještě taky svouknu. Tak, já už mám vlásky hotový. Mám to krásně prosvětlený. Byla jsem ještě nakoupit, byla jsem ještě doma, kde jsme se potkali s Honzikem, protože Honzik už přijel z práce, ale zase někam jede. No a já teďko frčím pro děti, protože už je 3:15. Tak už letím pro děti do školky zase. Dnešní den docela zabitej, zítřejší den taky, protože zítra jdu zase na řasy, před Vánocema samozřejmě, a ve středu jedeme do Německa s Honzikem, že si vezme volno a jedeme se podívat do Drážďan. Děti budou ve školce, no a mám volný de facto akorát čtvrtek, takže čtvrtek chci prostě věnovat tomu, abych připravila všechno na Vánoce už jako finálně. A o víkendu už budeme jenom dodělávat cukroví a pojedeme nakoupit maso a tak. I ty finální přípravy prostě. Ty se jdeš umýt? Tak si umej ručičky. Vikinko, ty si běž oblíkat. Šup. Jo, se umeje. Oblíknem se, jdeme domů, jo? Jo. Tak jo. Protože tě umej. Jo, tak jo. Já ti podám věci, jo? Už aspoň nemusíme být překvětí. Jo. Ještě tady věci. Tak pojď, kde jsi? Pojď. To je starý pyžámko. Jo, je. Jo? Jo. A jsi tam dal to čistý? No Mikuláš, tak pojď se oblíkat Mikuláši. Mikuláš. Tak my už jsme doma. A já jdu pro jednu takovou věc, kterou tady mám schovanou už několik týdnů. Pro Viktorku, nebo pro Viktorku, ale možná i pro Leo bude. Vydraž, já hned přijdu. Tady mám takhle schovaný. Blánko, běž dolů. Já mám překvapení. To je tady to. Můžu? No, překvapení nesu, no. Co to je? Čiš. Jak to víš? Protože já měla to SOS. Tak to otevřem Amazing Playpen. To, co mi líbí úplně nejvíc, jsou tam zbytky. Čiže, jak se to jmenuje? Unicorn Crush Pupsi. To je taky ten roh, jako má jednorožec, viď? Ale o tomu říká nosorožec. Neptejte se mě, proč. Ale to je jako koníček. Jako koníček, viď? Mami, můžu to ještě... No jasně, rozbalíme to spolu. Já to neobalím. My tady máme takovouhle plechovku. A pamatuješ si, jak se to jmenuje? Pupsi Llama.
Pupsí lama, pamatuješ si to, jsem jí to řekla asi třikrát. No, tak tady máme takovouhle pupsí lamu, která je ukrytá v takovýhle obří plechovce. Mami, jo, a víte, co udělá? Co udělá? Já myslím, že se vykaká a udělá svoje salo. No jo, to je na obrázku, viď? No prostě v té plechovce by měla být lama. Buď je tam růžová, anebo bílá. Je to jako překvapení pro ty děti. A vlastně principem je to, že tu lamu nakrmíte, no, ta lama se nakrmí a ona potom vykaká sliz. Jo. No to uvidíme. Hlavně potom ji nesmíme zapomenout, co? Umejt. Jo? Jak by nám to zaschlo, už by nám to nefungovalo. Plechovku otevřít a máme tam tuto krásnou bílou třpitivou lamu. A tady v té druhé polovině máme takhle pytlíčky, kde by měly být různý ty dělátka na ty slizy a tak. Tak to jdeme rozbalit. Jo. Tak, my už máme rozbaleno. Máme tady teda tuto krásnou bílou lamu. Je to takovýhle větší zvířátko a jeho kamarádkou, nebo kamarádkou té lamy je jednorožec, a kterýho si taky můžete zakoupit. Tady to je nedorožec tam. To je hovínko. My jsme tady rozbalili všechny ty sáčky, máme tady teda ty dělátka na ten sliz, pak tady máme odměrku, máme tady kartáček, máme tady tenhle ten přívěsek na klíče a ve tvaru hovínka, kam se vlastně dává ten sliz, aby nevyschnul. Pak tady máme takovýhle pitičko, který se očroubuje. Tak. A Leo má ještě žičku a máme tady takovýhle gatě. Takovou plínku, veď? Tady máme takhle ještě nočník, kde je vlastně takováhle mistička, kde to budeme míchat. Tak jdem to zkusit? Tak my už máme sliz hotovej. Počkej, Vikinka to nejdřív vyzkouší, jo? Vydrž. Wow, to je dobré. Tati, pojď se podívat. Taková žvejka, viď? Já jsem tam teda ještě nakonec nasypala tenhle ten Unicorn Magic. Co to vlastně takováhle perleť. Jo. To je huba buba, ne? Se třpitkama. Trošku. No ta barva. Barva je jak bomba, se zpětkama. No a potom, aby nám to nestvrdlo, tak se to vlastně dá buď tady do toho hovínka, nebo do nějakého uzavíratelného plastového sáčku, protože jak to necháte venku, tak to samozřejmě stvrdne. A ještě tady pak máme ten unicorn, tak to taky pojďme zkusit. Jo, když už to tady máme, viď? Jo. Já vím, jak se to udělá. Jo. Něco se vysype, pak se tam něco dá, aby byly, a se udělá barevný sliz. Aha. Je to tak? Uvidíme. Kdyby vám náhodou došlo to krmení pro tu lamičku, tak se dá dokonce použít Happy Meal, který funguje jako náhradní krmení pro lamu. Tak a jako další jdeme zkusit Pupsi Unicorn Crush. Což je vlastně tenhle ten roh jednorožce. Veď, Vicky? Jo, a já ho ponořím. Ponoříš ho do vody, protože v balení je vlastně takhle list, který jsem se ještě nevyndala. A tady ten roh se má namočit do vody a potom by měly explodovat třpitky, které by se následně měly vmíchat do toho slizu. Takže jsem na to docela zvědavá. Už tady máme připravenou misku s vodou a prázdnou misku. Tak, teď Vikinko, dáš to pod vodu, budeš to držet, vydrž, a až ti řeknu, tak to dáš sem a zmačkneš. Jo? Tak jo. Jo.
Tak, můžeš? A drž to, jo? Ty brďo. Tak a teď do toho dáme ten slis, což jsme možná mohli udělat jako první věc. A... Koukejte, co teď udělám. Co? Wow. A jaký máme nakonec, viď? Jo. Modrej. Jo. No, takový tyrkysový. Koukejte. No, tady máme ještě zbytek, co tam byl, viď? Jo, protože maminka to na chviličku ponoze a potom to tam dala, protože to... Jsme to vynořili moc rychle, viď? Jo. Tak to bylo ještě tvrdý. Jo, protože to... To bylo v tady tom a my jsme to mačkali tohle. Jo. To vystřihneme. A koukejte ještě jednou. Na chviličku. No, na chviličku. Aha. A počíš to i bráškovi? Jo. Tak Lonku, bys si to počít. Jo. Tam máme teda takhle krásně tyrkysovej, ale ne, myslím, že je tam až 35. Potom mi to zase dáš, ano? Ne, počkej, chceš něco ukázat? Tak. Máme to ještě, jakou barvu jsme měli toho slizu? Jo. Teď toho? No. Růžovou. Ta byla růžová, viď? A teď je modrá, protože jsme to měli do modrý toho ten, viď? Jo. A dokonce můžete mít až 35 různých slizů, protože mají různé třpytky, různé barvy a různé slizy. Tak děti se teď podívají na pohádku, já jsem se teď vrhla na večeři, protože už je půl šestý a potřebuji rychle udělat něco k večeři, takže dneska dělám jenom rychlej těstovinový salát. A je to ten těstovinový salát, co jsem dělala v běžném dnu v létě, myslím, že z loňska je to. A do dneška mi chodí zprávy ohledně receptu. Prosím vás, není to nic složitýho. A prostě dávám tam vařený těstoviny, dávám tam papriku, pórek, okurku, kukuřici, majolku, sýr a nějaký salám. Samozřejmě můžete to udělat zdravější, můžete tam dát kuřecí maso, ale mě to prostě víc chutná s tím salámem a věřte mi, nic se nám nestalo, když si jednou tak za čas dáme nějaký nekvalitní prasácký salámek. Pak to všechno smícháte dohromady, dáte to do obrovské misky a je to. Tak takhle to mám zatím nakrájený, mám tady půlku porku, jednu papriku, ten salám, kukuřici, pod tím je ještě teda okurka půlka a tady mám ještě sýr. Trošku ujem. A teď tam dám majolku. A těstoviny tam přidám. Tak je 10 hodin, my jdeme spinkat. Honzik už šel nahoru za lém. Já tady ještě podhasínem a jdu taky. No a zítřek ve zkrášlování pokračuje, protože zítra ráno jdu na řasy. Ještě před Vánocem, ať to mám nějaký hezký. Potom o 4 mají děti vánoční představení, takže jdeme na představení. A pak mě musí Honzik odvíst vlastně do Prahy, protože jdu zítra a na jednu akci k Anet Zeničku nastávající matky. Má vánoční posazení s prosekem, no, tak nějak ne s mým prosekem, ale jako s tekutým prosekem. Takže tam jedu. Původně jsem myslela, že v Praze přespím, že se nebudu prostě domů vracet, protože nevím, jak dlouho jako se to protáhne nebo tak. A to ti prostě, že ne, že tam prostě pro mě přijede. Já bych tam teda radši spala, ale prostě ať mám klid, tak si pro mě přijede a potom ve středu chceme jet ráno do Drážďan, že to jakoby spojíme. Takhle. Akorát nevím, kdy budu stříhat. Nevím. To jako asi nedomyslel. Nic. Tak já se jdu lehnout. Už to mám taky dneska tak hezky. Tak se mějte moc hezky. A ahoj.